Bueno, deja ahí. Deja ahí. Deja ahí. Chupete. Voy, ¿eh? Chupete. Nechápe. Nechápe, chupete. A ten mravenec. To ráno učí hada. No, po domů. To je nejkrutější, že jo? Já mám hrozně šálený, ty vole, jak se to plazí do píky. Evidentně chce jít do křoví, vole. No, tohle není dobře. Ne?